Ahoj všichni, tady je Míša. Vítám vás u nového videa, ve kterém si spolu zase po roce nachystáme diář na rok 2023. Tak pojďme na to! Pokud jste někdy sledovali moje videa s chystáním diáře na celý rok, tak asi víte, že vždycky, nebo posledních pár let, volím černou, šedou, bílou barvu, protože mi to přijde nejjednodušší si vybrat motiv a vím, že bych měla problém se rozhodnout, kterou barvu na celý ten rok bych chtěla, proto ta černá je taková sázka na jistotu a přijde mi, že se s tím i líp odhodláte se do těch stránek konečně pustit, protože občas, když začínáte nový diář nebo začínáte třeba s bullet journálem úplně poprvé, tak to rozhodování, co si dáte na úvodní stránku a co dál, vás zaseká natolik, že se k tomu nakonec třeba ani nedostanete. Proto můj takový tip je, že ta černá barva a černobílé motivy jsou takové nejistější a je i jednoduchý výběr toho, co si potom do toho diáře nakreslíte. Takže já všechny ty stránky, které tady spolu dneska budeme dělat, budu tvořit hlavně nějakým černým fixem. Mám tady tenké linery, mám tady klasické brush peny od Pentelu, mám tady nějaký tlustší liner od Sakury, mám tady šedé fixy, brush peny a mám tady nějaké bílé gelovky, kterými doděláme detaily. Ty vlastně budeme používat hnedka tady na té úvodní stránce, kterou vždycky taky dělám černobílé a snažím se tam zakomponovat nějakým způsobem číslo toho daného roku. Na ty ostatní stránky se podívám potom, ale všechno to bude hodně jednoduché, praktické a nebude toho moc, takže jestli ještě pořád hledáte tipy na stránky na celý rok do diáře, tak se určitě dívejte dál, protože si myslím, že tady tyhle stránky využijete. Já se teďka pustím do té úvodní strany, kde toho příliš na komentování nebude, takže se podíváme asi hlavně ve zrychleném záběru. Vybrala jsem si obrázek tady té můry, motýla, který bude černý a bude tam bílým fixem potom dokreslený každý detail a potom možná zapojím i nějaký nápis, to ještě uvidím, jak se mi to bude líbit. Jak vidíte, tužkou jsem si hodně načrtla, jak má ta můra vypadat, protože ten tvar je takový, že si úplně nejsem jistá, že bych to trefila na poprvé, takže vůbec se nebojte si to tou tužkou načrtnout, protože je to kolikrát jistější. Já tady mám teďka gumu, kterou to přejedu, ale pořád si tam nechám viditelné ty linky, abych věděla, kde přesně mám tím fixem přejet a potom budeme dodělávat detaily. Takže základ máme. Chybí mi tady ještě ten ocásek a jinak začnu vybarvováním tady těch dvou křídel a budu to vykreslovat postupně, abych se nestratila v těch předělech mezi tou prostřední částí a tou vnější a budu postupně potom domalovávat bílým fixem ty detaily, i aby se to hezky oddělilo od sebe. Na tohle vybarvování by byl nejlepší tlustý černý brush pen, nějaký takový nebo tombou. Bohužel já ho teďka nemám u sebe, takže budu vybarvovat klasickým tenčím brush penem, což mi zabere asi víc času. Ale nedá se nic dělat. Možná by to šlo třeba i černou barvou, ale potom ten papír by se pokrčil, takže já půjdu do toho fixu a zkusím to teda vybarvit a nestratit se v tom.
zatím přestanu u toho prvního a zkusím to nechat pořádně zaschnout. Jinak teda pozor na to, aby vám při vybarvování nepropila ta barva na druhou stranu. Já mám hodně silný papír, takže tady u toho nemám strach, že by se to stalo. Používám diář z českého e-shopu Paperlove. Oni mají svůj, tak je to právě tady ten. A ten má hodně silné stránky, takže nemám strach vůbec ty fixy vrstvit ani tmavé barvy, protože vidíte, že ta stránka je pořád pěkně čistá, ale pokud máte nižší gramáž papíru, tak by vám to na druhé straně mohlo nadělat docela paseku, takže na to si dávejte pozor, pokud byste chtěli tento obrázek použít. A můj takový tip pro to, jak to vyřešit, když máte tenké stránky, tak si ten obrázek nakreslete jinde, nebo si vytrhněte zezadu jednu stránku z toho diáře, nakreslete si ten obrázek na to, pak to vystříhněte a nalepte. Bude to vypadat úplně stejně, nikdo to nepozná a nebudete to mít propité na druhou stranu. Tak já doufám, že máme zaschnuto. Mám tady s sebou dva bílé fixy, Sakura Jelly Roll ve velikosti 0,8 a potom tady ten popisovač od značky Posca, kterým popisuju balíčky, takže už je takový trošku možná vyschlý, ale jinak to je taková sázka na jistotu. Tady vím, že tento překryje, ale možná to zkusím nejdřív tou gelovkou od Sakury. Tak. A zkusím pomalu dokreslit různé detaily do toho černého prostoru, tak aby nám vzniklo hezké křídlo. Musím si vyměnit tu gelovku, ona už je možná i trochu vyschlá, ale vidíte, že to vůbec nekryje, takže zkusíme takto. Tak, první strana, nebo první křídlo je dokončené. Tady vidíte, že jsem si na ruku musela čistit ten fix, protože on se od té černé barvy zašpiní, tady je takový šedý, když se vypíše, tak je zase bílý. Potom dám asi ještě jedno kolo a přetáhnu tu barvu, aby byla hezky kontrastní a výrazná. A to samé teďka udělám tady na té druhé straně a potom se přesunem na ten prostředek. Tak, základ mám úplně hotový, takže teďka jdu do prostředka
nakreslit poslední bílé detaily. Jestli jste si všimli, tak tady je 2, tady je 3, takže uprostřed budou kolečka jako 0, což nám vytvoří rok 2023, teda tady bude 0, tady bude ještě 2. Kdybych to spletla, to by byl docela problém, protože tohle už by nešlo asi moc předělat. Možná by to šlo přetříznovat černou barvou. To bychom museli zkusit, ale doufám, že na to nedojde. Takže teďka si jenom doladím tady ty detaily po stranách, kde jsem si nechala kousek vidět tu stránku, ale ono jak tím fixem přejíždíte, tak to nevypadá úplně rovnoměrně, nebo je ta čára taková křivá. Takže to teďka ještě trošku doupravím, aby to bylo všechno hezky stejné, nebo aspoň v rámci možností stejné. To je, myslím, o něco lepší. Tady doprostřed uděláme jenom takové čáry, aby jsme naznačili to tělíčko. Tady se podle mě vůbec nic neděje, když to nebude stejné, protože žádné zvíře to nemá úplně rovnoměrné, takže tady s tím bych se vůbec nezdržovala. Myslím, že takhle to bohatě stačí. A sem dokreslíme podobné detaily jako tady, ale měly by být možná trošičku jiné nebo v malém, nebo v trošku jiném směru, než jsou tady, aby nám to úplně nesplývalo. Takže já si tam nejdřív načrtnu ty čísla, abych na ně nezapomněla a abych to mohla potom směřovat okolo nich. A potom tam dokreslím teda podobné ještě lístečky a různé tečky. Takže já myslím, že tímto mám tak nějak hotovo. Když se na to dívám z vrchu, tak není to teda úplně souměrné, ale myslím, že to ničemu nevadí. Sem dolů ještě možná v budoucnu najdu nějaký jenom jednoduchý nápis, abych tu stránku ještě trošku doplnila. On ten obrázek si dívám, že je i hodně nahoře, takže by to chtělo trošku vyvážit tady něčím dole. Takže já to nechám takto a můžeme se přesunout na další stránky. Dobře se teda potom podívejte, jestli vám to uschlo. Já myslím, že to otočit můžeme, že se nám to neobtiskne. Tak. Tady už mám předchystané další 2 přehledy. Tohle bude roční přehled, kdy bude 12 měsíců a kam si můžu napsat jakékoliv události, které mě čekají v průběhu roku a o kterých vím už teď, například nějaké koncerty, zubař, kadeřník a podobně. No a tady tato stránka bude určená hlavně pro nějaké letošní cíle. Přiznám se, ty ještě nemám vymyšlené, takže si nejdřív tady s váma načrtnu tu stránku, jak by měla vypadat a potom, až nad tím popřemýšlím, tak si tam sama dopíšu různé cíle nebo nějaké věci, které bych chtěla splnit tento rok. Jinak inspiraci na tady ty roční přehledy si po celý rok ukládám na Pinterestu anebo na Instagramu. Potom si to, než si tady ty stránky nachystám, tak si to projdu, dám si dohromady, co všechno by pro mě fungovalo, projdu si minulý roční přehled, podívám se, co jsem vyplňovala, co ne, co je pro mě zbytečné, co mi chybělo a podle toho si sestavím ty stránky, které chci mít i letos. Takže tady ty cíle jsem neměla už hodně dlouho a říkala jsem si, že by možná mohlo být zajímavé si je vypsat. Takže když se takto posunem, tak ta stránka bude jednoduchá a uvidíte to hnedka za chvilku. Tak. Vezmu si nějaký tenčí liner, mám tady třeba 0,2, ten si myslím, že by možná mohl stačit a potom do toho budeme doplňovat další detaily. Možná by bylo hezčí, kdyby nějaká ta tečka, čárka byla výraznější, takže to ještě teďka
doplním, jenom tak namátkou si vyberu, kde udělám tlustší linku nebo nějakou tečku. Ona občas ta nepravidelnost opravdu působí líp. Tak. A teď musím mít po ruce nějaký šedý fix. Můžu si tady vzít ze svého slavného Tombow stojánku, který jste mohli vidět v minulém videu. A tady mám studenou šedou, ale přinesla jsem si ještě teplou šedou, která si myslím, že na to bude hezčí, takže vyzkoušíme. Tady máme studenou šedou, která se v tomto světle ukazuje spíš jako modrá. Tady máme teplou šedou. Vidíte ten rozdíl, že je zásadní. A mně se asi víc líbí tady ta teplejší šedá. Takže zvolíme tu. A přemýšlím, jestli mám začít nadpisem, a nebo jestli mám začít. Budeme totiž tou šedou kreslit mraky tady do toho přehledu a vznikne nám z toho taková malá obloha, když se zadaří teda. Takže možná začneme tím pozadím a bude se nám potom do toho líp zanášet jakýkoliv nápis. Tak. Když ty mráčky tak vykreslíme pomocí krouživých pohybů, tak nám to vytvoří takové hezké nadýchané tvary. Tak. Vždycky si uděláme jenom takový nějaký rychlý obrys, abych věděla, kde mám potom vykreslovat. A pak jenom krouživým pohybem v rychlosti vybarvím ten prostředek. Tady ten fix je od Kude také Art and Graphic Twin. On má takový gumový hrot a dělá docela vtipné zvuky, když s ním píšete nebo kreslíte. Takže pokud slyšíte nějaké divné zvuky, tak je to právě tady ten gumový hrot. Ale já je mám hrozně ráda. I když s tím gumovým hrotem to občas je takové, že to dělá to, co nechcete. Ale když se to naučíte ovládat, tak je to úplně v pohodě. Tak trochu jsem to písmo ještě obtáhla, aby se tou tloušťkou víc podobalo tomu číslu. A teďka dodělám už jenom poslední drobnost. Vezmu si úplně tenký fix 003, ale myslím, že to v klidu zvládnete i silnějším. A dodělám tak nějak náhodně po celé té stránce různé hvězdičky a tečky, aby nám to připomínalo právě tu oblohu. A není to teda úplně všechno, co do této stránky ještě přijde, ale to vám pak ještě vysvětlím, jak se do ní vlastně zapisují ty cíle. Není to vůbec nic těžkého, ale potom je tam ještě takový hezký detail, který se mi líbí a který tam teďka dělat nebudu, ale ráda bych vám ho popsala, kdybyste do této stránky šli taky, třeba ještě dodatečně, nebo si z ní udělali měsíční stránku pro vaše měsíční cíle, tak ať víte, ať vám to nezůstane ukryto. To myslím prozatím stačí, případně ještě potom dodělám. A teďka k tomu, jak si na tuto stránku zapíšete svoje měsíční cíle. A v tom obrázku, který jsem si našla, tak jsou tady na té lince ještě různé hvězdičky. Budete jich tam mít tolik, kolik cílů si dáte. Můžete mít 3, můžete mít 5 nebo 10, to záleží na vás. A rozmístíte si je libovolně po té lince. Buď můžete jít od začátku roku, anebo můžete jít náhodně. A vždycky si nakreslíte takovou větší hvězdičku, ke které si připíšete ten daný cíl. Třeba, že chcete chodit běhat, nebo že se chcete naučit, nevím, jezdit na kole. A můžete si tu hvězdičku vybarvit, když ten úkol splníte, anebo si to můžete vybarvovat postupně, třeba do poloviny nebo do čtvrtiny.
podle toho, jaké úrovně toho dosáhnete nebo jak jste na tom, abyste viděli ten progres a abyste si uspokojili takové to, že to můžete odškrknout, tak si můžete vybarvit jenom půlku a budete vědět, že jste na tom pracovali, ale třeba je ještě něco potřeba zlepšit. To mi přišlo jako úplně super nápad. Takže tu hvězdičku bych doporučovala si udělat větší, třeba aspoň centimetrovou, ať se vám to vybarvení tam potom vejde, ale pokud byste chtěli tady ten posun a to vybarvování ignorovat, tak si myslím, že by mohlo být hezké i nalepit přímo samolepky hvězdiček a k tomu si vždycky vypsat ten daný cíl. Já jsem přemýšlela, že bych si tam nalepila takové ty naše zlaté vinylové, buď takové ty šampaň matné, anebo třpitivé. Podle mě by to vypadalo úplně krásně. Případně vám to ukážu ještě na Instagramu, pro kterou variantu jsem se rozhodla. Trošku to porušuje takový ten černobílý styl, který jsem zvolila pro ten celoroční přehled, ale myslím, že by to vypadalo fakt super. Takže tohle by byla moje stránka pro cíle roku 2023 a ještě to musím vygumovat. A tady jsem ještě chtěla napsat, že by ty cíle mohly být realistické, protože čím realističtější si je stanovíte, tím spíš je potom splníte. Takže jenom drobným písmem. Tak. Dokonale. Takže jsem si potom ještě vypíšu, co budu potřebovat a můžeme se přesunout na stránku vedle, což je roční přehled. Tady ta stránka bude naprosto jednoduchá, bude se skládat jenom z nadpisu a potom z jednotlivých čísel, to znamená z jednotlivých měsíců. Mám v plánu si do toho přehledu psát i narozeniny, protože minule jsem na narozeniny měla samostatnou stránku a zjistila jsem, že nemám těch dat až tolik, takže si myslím, že se mi to úplně v pohodě vejde sem. A když budu potřebovat, tak si tu stránku můžu vytvořit potom ještě jednou, kdyby mi už nezbývalo místo. Takže já si vezmu zase brush pen a napíšu si nadpis a potom pojedu jenom čísla jednoduchým, tenkým fixem, nic složitého. Tak tady jsem trošku udělala chybu, že jsem byla zvyklá na tu nulu a chtěla jsem pokračovat v nule, ale samozřejmě tady má být jednička před 10, takže zkusíme tu chybu zakrýt a použijeme zase ten samý bílý fix, necháme zaschnout, já mezi tím napíšu ty další čísla, pak se k tomu vrátím a jednoduše to přepíšu tím černým fixem a nebude vůbec nic vidět. K tomu nadpisu, aby to nebylo jenom takto v podstatě nudné a aby nám to trošičku aspoň ladilo s tou stránkou vlevo, tak dodělám takový stín jenom za tím písmem. Přemýšlím, že bych to udělala ještě potom za těma čárkama a uvidíme, jak to bude vypadat, až ten nápis dodělám. Jestli to bude stačit, nebo to bude chtít ještě někde přidat. Ale myslím, že kdybyste chtěli opravdu jenom minimalistický ruční přehled, tak takhle to bude bohatě stačit. Já jsem postupem času totiž zjistila, že ty roční přehledy mám radši takové jednoduché a přehledné, protože se na ně dívám fakt jenom ve chvílích, kdy potřebuju, zatímco ten měsíční layout otevírám třeba každý den nebo obden, takže tam si radši vyhraju s tou barvou a udělám si to hezčí, protože to vidím pořád, když to tady mi to možná do určité míry přijde už i trošku zbytečné. Ale to vyhovuje mně. Samozřejmě vy to můžete mít úplně jinak, takže pokud třeba ten ruční přehled používáte častěji nebo to prostě máte radši barevné, tak samozřejmě můžete zvolit jakékoliv barvy budete potřebovat a chtít. Já osobně bych tady třeba zvolila jenom nějakou černobílou samolepku, nebo bych si tam dokreslila nějaké černobílé kytky, třeba jak mám tady na ruce. A kdo ví, možná to v průběhu roku ještě udělám, když mi bude připadat, že tam to místo zeje prázdnotou. Ale přijde mi docela praktické
že mi na spodu tady toho ročního přehledu zbylo ještě nějaké volné místo, protože pokud mi nezbudou řádky u nějakého měsíce, tak potom vždycky sem dolů si můžu zapsat jakékoliv poznámky budu potřebovat. Takže zase se tady kloním spíš k té praktické rovině, ale to je něco, k čemu jsem si došla v průběhu třeba 5-6 let, že mi to víc vyhovuje. Takže záleží na vás, musíte zkoušet a to je vlastně celá ta zábava na tom. Tak, máme hotové další 2 stránky, roční přehled plus narozeniny a realistické cíle na rok 2023. Když se na tu stránku dívám, tak mi to zase taková nuda nepřijde a vlastně se mi to docela líbí. Takže doufám, že v podobném duchu se ponese ta stránka i dál. Mám tady nachystané už jenom 2 poslední přehledy a poslední stránka je vlastně dvoustrana a tu používám vždycky, ale to se nechte překvapit, k tomu se dostaneme. A teďka nás čekají 2 stránky, které jsou takové, které už jsem měla. Je to Candle Log, to znamená stránka, kam si zapisuju recenze na svíčky, které jsem vypálila. Ano, je to trošku úchylka, já mám prostě úchylku na svíčky, mám je ráda a ráda si je pamatuju, ať třeba vím, kterou můžu někomu koupit, nebo jaká byla, jestli bych ji chtěla znova. A přijde mi to docela zajímavé to takto sledovat, takže tady mám stránku na svíčky a tady mám Reading Log, to znamená stránku na knížky. Jestli si pamatujete z úplných začátků nebo z mých dřívějších bullet journalů, tak já jsem si často kreslívala na začátek roku takovou knihovnu a tam jsem si psala knížky, které jsem přečetla. Což je fajn, ale potom, co jsme se bavili s kamarádkou o knížkách, které se jí třeba za ten rok líbily nebo nelíbily, tak ona právě říká, že si to zapisuje k tomu i jaké ty knížky byly nebo nějaké své hodnocení. Což je vlastně docela praktické, protože když třeba potom prodávám knížku nebo někomu nějakou půjčuju, tak se mě ptá, no a jaká byla? Jenomže já už nevím, protože jsem to četla hrozně dávno. Takže jsem si říkala, že si tentokrát tu stránku na knížky udělám víc jako seznam a méně kreativně, a napíšu si tam nejenom název knížky a měsíc, kdy jsem to přečetla, ale i nějaké hvězdičkové nebo slovní hodnocení, abych věděla, jaká ta knížka byla. A případně, jestli má cenu si ji třeba nechávat, nebo jestli tu knížku můžu poslat dál. Takže to jsou 2 stránky, které nás teďka čekají. Zase budeme používat jenom černý fix, možná nějakou šedou barvu. Bude to takové hodně jednoduché, takže se do toho můžeme pustit. Já jsem si říkala, že bych to udělala stylem polic, protože knížky i svíčky mívám třeba na polici a že by to mohlo tu stránku trochu ozvláštnit. A teď si říkám, že by bylo možná hezčí udělat tu polici hnědou barvou, ale zase bych úplně vybočila tady z toho svého stylu. Ale možná, když to uděláme tady touto šedou, že to bude vypadat v pohodě. Takže to je rozhodování vždycky. Tím, že to tady dělám v podstatě v reálném čase, tak vidíte i ten můj myšlenkový proces, a jakým to vlastně skládám dohromady a tvořím. Takže já udělám nejdřív tu polici, udělám to šedou barvou a udělám to jedním tahem, aby ta barva byla hodně světlá. A v případě, že se mi to nebude líbit, tak pořád ta světlá šedá půjde přetáhnout nějakou světlejší hnědou. Takže to je můj plán. Uvidíme, jak to nakonec dopadne. Teď přemýšlím, jaký typ písma na to udělám, protože z nějakého důvodu mi přijde, že by na tom vypadalo líp tiskací než psací a kaligrafie. Takže zkusím to možná tím tiskacím, přestože tady máme to písmo jiné. Ale myslím si, že to bude vypadat líp, takže to risknu a zkusím to tak udělat. Jo, myslím, že super. A teďka bych tu stránku chtěla jenom orámovat, což já dělám ráda.
A už jsem to dlouho nedělala. Ono to tu stránku tak nějak dá hezky dokopy a sjednotí to ten list a hlavně vám to ohraničí, kam můžete psát, takže to potom vypadá i tak jako esteticky líp, když tu stránku vyplníte. Nevím úplně, jestli začnu tady nebo tady, zkusím odsud. Ono je to všechno v podstatě takový experiment, protože pokud podobu té stránky neopakujete, tak vlastně vždycky to zkoušíte poprvé. A občas to funguje, občas to nefunguje. Je to prostě risk, který musíte podstoupit. Občas z toho mám strach i po těch letech. A občas z toho vzniknou stránky, se kterými nejsem spokojená a nelíbí se mi. A občas z toho vzniknou stránky, které si úplně zamiluju a třeba potom variace na ten typ stránek dělám v průběhu celého roku. Tak, tohle byl trošku risk, ale myslím, že se mi to asi docela líbí. Přemýšlím, že bych ještě nějak ohraničila tu poličku. Aspoň třeba takto. Takto. Dělám tam takovou tenkou přerušovanější čáru. Ať to není úplně tvrdé a výrazné. Tak. Super. Nakonec tu stránku ještě trošičku dozdobíme, ale proto budeme muset nejdřív dokončit tohle, protože bych tady ráda udělala takové tenké světýlka. Tam si myslím, že by taky dobře vypadala ta hněda, ale ještě se rozhodnu, až tu stránku budu mít před sebou a chtěla bych, aby to hezky navazovalo. Proto chci nejdřív dokončit tuhle stranu, aby jsme to potom mohli udělat tak hezky plynule. Budu postupovat úplně stejně jako tady, akorát tady ta police bude trošičku jiná tím, že nebude mít tady ty úchyty, ale nakreslím sem hřbety knížek, protože samozřejmě reading log, takže co jiného než knížky by měly tuto stránku zdobit. A teď půjdeme na ty knížky, které teda nakreslíme po stranách toho nápisu, aby ho hezky rámovaly. Není to vůbec nic složitého, v podstatě si stačí nakreslit dvě linky vedle sebe a spojit je nahoře takovým obloučkem, klidně ještě dole a udělat zase to samé vedle, pokud jich chcete mít vedle sebe víc. A s trošku přivřeným okem. To bude působit jako hřbety naskládaných knížek v knihovně. A teďka sem nakreslím tabulku úplně jednoduchou, která vlastně potom, do které si potom budu vyplňovat ty knížky. Takže tady bude takový silnější pruh, nebo možná tam udělám klasický obdélník, nebo tady prostor pro název, pro měsíc přečtení nebo datum, pokud budete chtít. A tady prostor pro hvězdičky. Takže možná si nechám ten fix stejný, ať nám to ladí tady s touto linkou. A udělám prostě klasicky jednoduchý obdélník, který si potom rozdělím na 3 části. Samozřejmě si na té knížce můžete hodnotit cokoliv jiného, jestli je pro vás důležitý třeba autor nebo žánr třeba, tak můžete samozřejmě tady těch okýnek mít víc, anebo si to můžete udělat na celou dvoustranu a pak si tam hodnotit opravdu všechno, co budete chtít. Tak, tady si napíšeme název. Dobře, napíšeme si tam název knihy, protože jsem to nedala doprostřed. Celé je to o improvizaci. Tady je měsíc. Budu vědět, že to je měsíc přečtení nebo dočtení. A sem si nakreslím 5 hvězdiček. 3, 4, 5. Tak. Když nebudu chtít hvězdičky, můžu si k tomu napsat komentář. Třeba propadák, hrůza nebo skvělá knížka, musím si přečíst znovu. A tak.
Teďka bych dodržela zase tu šedou barvu, tak ještě bych si chtěla oddělit ty sloupce, abych nepřesahovala, takže to neudělám černou, ale udělám to šedou. Když se mi to nebude líbit, snadno to přepíšu. Za mě asi dobrý. Zkusíme si tady vzít nějakou světlejší žlutou. Tady jenom z kraje se podíváme, jak by to vypadalo. Jo, to bude v pohodě. Udělám tam opravdu jenom takovou drobnou tečku u toho černého puntíku. Jenom tak, aby, když se na to hodně budete soustředit, aby to vypadalo, že to je rozsvícené. Ale když tu stránku jenom tak projedete, tak byste si toho neměli ani všimnout. Tím pádem by nám to nemělo narušit ten černobílý ráz. Tak. Super. Už bych to měla nechat tak, nebo úplně vidím, že když tam ještě něco dodám, tak to úplně celé už přeplácám. Takže tohle je teda stránka pro svíčky, stránka pro knížky a můžeme se přesunout na úplně poslední stránku, respektive dvojstranu. Možná jste to už poznali z toho, co tady chybí, ale je to stránka pro vzpomínky, která se mi osvědčila snad každý rok. A využívám ji tak, že si tady prostě udělám jenom rámeček, a podobně jak jsme dělali tady, to uvidíte za chvilku. Napíšu si nadpis a potom v průběhu roku si na tu stránku lepím různé fotky, ústřižky, vstupenky a připíšu si k ním datum plus, co to bylo třeba za událost. A tady tu stránku nikdy neukazuju, protože je to takové soukromé a člověk tam má prostě svoje zážitky, svoje vzpomínky, takže to vám neukážu, jak ta stránka vypadá vyplněná, bohužel, ale myslím, že si to dokážete představit a myslím, že si ji dokážete dobře přizpůsobit tomu, jak potřebujete. Někdo si ty stránky dělá i měsíčně, pokud máte hodně zážitků, hodně fotek, není to vůbec problém přidat to do měsíčního přehledu. Já jsem zjistila, že mi to stačí takto ročně a dávám si tam fakt jenom ty nejdůležitější věci, třeba to byly promoce nebo třeba vstupenka z nějakého koncertu a tak. Takže tady teďka ta stránka bude hodně rychlá. Vezmu si zase tady nějaký trošičku silnější fix a udělám si rámeček okolo celé tady té dvou strany. Ono, když tu stránku vytvoříte, tak bude vypadat hodně prázdně a tak smutně, ale v průběhu roku, jak do ní začnete lepit všechny vzpomínky, všechny obrázky, samozřejmě si tam můžete přidávat i samolepky, tak najednou to ožije a je zbytečné to nějak zdobit a používat nějak víc barev v tom základu, protože potom si vlastně bohatě vystačíte s tím, co tam nalepíte. Teď už mi teda zbývá jenom ten nadpis, který napíšu psacím písmem. Tak, tady ten prostředek stránky je vždycky lehce problematický, ale ono se to do něho aspoň tak pěkně schová. Teď vidíte, že nám tady zůstaly dvě mezery, které si teď snadno doplním zase tady tím tenkým fixem, aby to dobře navazovalo. Nejjednodušší stránka, nejrychlejší příprava, ale hrozně moc parády na konci roku, když je to celé už krásně polepené, vyplněné a vypadá to o dost líp než teď. Tak, už další stránku tady nemám, takže se můžeme vrátit na začátek a podívat se, co jsme teda připravili pro tento rok. Zase, když se na to dívám, tak určitě tady bude potřeba nějaký nápis, takže ještě budu pátrat. Takže tady máme úvodní stránku,
Tady máme cíle pro rok 2023 s těma hodnotícíma hvězdičkama. Tady máme roční přehled, pár řádků pro každý měsíc na budoucí nadcházející události. Tady máme přehled svíček pro všechny svíčkové maniaky, jako jsem já. Tady máme přehled a recenze knížek pro všechny knihomoly, jako jsem já. A tady máme přehled vzpomínek, ten je snad úplně pro všechny. Tak doufám, že si mezi těmito stránkami najdete nějaký tip, ať už do vašeho ročního přehledu nebo do vašeho měsíčního přehledu, protože všechny tady ty stránky, možná až na tuto, si dokážete úplně klidně přepsat do měsíčních přehledů. Tak. To je ode mě pro dnešek úplně všechno. Já vám moc děkuju, že jste se dívali na první letošní plánovací video. Doufám, že to tak i zůstane a že se vrátíte i na ty další měsíční, týdenní, na jakékoliv další, na všechno, co spolu budeme tvořit. Přeju vám hodně štěstí do nového roku a doufám, že vaše diáře budou stejně tak hezké, jako byly loni. Mějte se hezky a těším se na vás u příštího videa.